Určitě naložíme 160 kg pro první pokus z druhé skupiny Konopáska Ladislava z oddílu D pro sport rakovník. Jako další se připraví Martin, František a Sina Michal. Činka připravená. Konopásek Činku naložíme 175 kg. Nastoupí závodník Hrubý Martin z oddílu SKST Litvínov. A jako další se připraví Jan František, Michal a Černý Artem. Činka připravená, závodník Hrubý Martin.
Čůra připravená. Závodník Hail František. Čínka připravená, závodník Hrubý Martin.
pokračování kola. Poprosím závodníky třetí skupiny, pokud se ještě chtějí změnit základ, mají poslední možnost. Thank you.